Tak tady je nějaký pizzař. A ten pizzař tady mlátí Proč mi vždycky vypadne slovo? Tu nejvíc trapnou chvíli, ale to vůbec nevadí. Takže jdeme dál. Hezká kost. Lepka, pardon. Tak jo, jdeme dál, to musel tak něco udělat, ale nevím. Jdem. Proč dolů? Proč můžu ne? A třeba nahoru, já tam tu. Jo. Dům. Ok. Je. Právě jsem chtěla, no ten. Pak bych se nechtěla dostat mezi ty lidi, kteří tady padají všude. I kdyby to bylo hranolky v mekáči. Go back now. He's here. Super. To je naprosto skvělý. Je to přeskáčeme toto úplně jednoduché obíčko. A počkej kam. I can see you. Kdo tady rozbil tu žárovku? Hej. Proč bude se zní jak papušek? To je. Je. Byl trochu blíž, ale dostal jsem se dál. Jdem dál. Fuj, kam. Pokud tohle je pod pizzeriou, tak jako to je super. Vím, že pod všem je jako kanál, ale jako tohle není voda. Tam neříkejte mi, že tohle by mohla být voda. To není voda ani za nic. Jdem. Dům is coming. Čau. Máš problém? Hej, máš problém? Máš se mnou problém? Teď už... Co na mě furt kouká? Ne, já budu muset jít za ním. Ne, dobrý. Don't touch. Jo, dobrý. Nemůžu se dotknout těch pavučin, nebo se ze mě stanou tyto lidi. Hop. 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 Jsem se nahoře dotkla, ale nějak to nesnímá. Počkej, ale tady se musím dotknout. Wow. Teď kudy? Jdem. Nezastavujem. Hop. Tady si myslím, že nemůžeme na to černý. No. Protože jinak by to myslím, že udělalo. Ano. To by to udělalo. Proto jsem to já musela ukázat, abyste to pochopili. Přesně tak. To je úplně naprosto skvělý. Ale nevadí, jdeme dál. Ne, to nemám rád. Co je to? Wow. Hej, tak dole je asi konec světa, nebo já nevím. To je normálně světlo na konci tunelu. Jdem. Hop, hop, hop. Pojď. Já nespadnu. Skoč. Hop. Hop, hop, hop. Hej, už tam budu? Už. Ne. Hej. Děláš se za mě srandu. Já to tady skákám. V vodě, jo? Zkusíme to ještě jednou a tentokrát se budeme soustředit. Dobrý, jsem tu. Up, up, up. Proč mi to připomněl Golden? Nevadí. Ok, tak jdeme up, up, up. He's here. Banan. Can we get to the vent? Jdu s banánem. On se blíží. A tak to bylo easy. Banán mi hodně pomohl. Oh, you want escape. Jo, ok. Když tak, kdybyste si to chtěli zahrát, jméno máte v popisku. A já se snažím tady neumřít. Dobrý, dobrý. To bylo docela easy. Jdem. Find the crowbar. Jako zase se z toho stane, tak úplně ne, díky. No, sice nejsem až tak dobrý Angličan, takže nevím, co je crowbar, ale už to vím. Páka. Jdu. To je dobrá animace.
hustý. Jdu. Jedem nahoru? Prosím. Yes! Jedem. Mohl to trochu zrychlit, neříkám nic, ale nevadí. Můžu propadnout? Nevím, kdyby to dělal dobrovolně, ale nevadí. A to zase bude trvat 5 minut, než tam jdu. Hurá, už jsme tam. Skoro. Tady. Je to kitchen. Proč bych chtěla do kuchyně, když vím, že tam je reálně... Aha. Proč bych chtěla do kuchyně, když to je pizzař reálně a udělal si ze mě pizzu. Skoro. Nevadí, stává se. Jdeme na to. Jdu co nejblíž a běžím. Jej, dobrý. Potom ho běžím. Běž. Pojď. Jo, dobrý, mám to. To nevypadalo moc fresh. Prosím, nespadni tam. Teď už tam fakt nemůžu spadnout. Dobrý, skoč. Dobrý. Help me. Kámo, proč bych já měla pomáhat tobě, spíš ty bys měl pomáhat. To se nepočítá, jo? Ale tady je checkpoint, tak to je velmi dobré. Protože bych to... Vždyť já jsem na tom reálně byla. Pokus číslo asi 357. Kámo, vždycky na to jsem, to je vadný. Hurá, jak jsem se sem dostala. A teď nějak musím skočit sem. Ne. Kámo, a kdo to má vědět? Já to mám. Kámo, po 10 letech jsem to konečně dala. Třeba po 15 minutách, takže konečně můžu jít dále. Hop on. To bude na 300 let, že jo? Zase jdem dolů. Nechci. Tak toho videa asi bude na víc jak 10 minut. Chtěla jsem, aby to bylo třeba krátký, jako třeba 10 minut, protože jinak jsem nikdo nedokoukal a nevím. Ale pokud jste sem dokoukali, tak mi napište do komentářů, třeba, já nevím, dokoukal jsem, jo, nebo dokoukala jsem a já vám na to dám srdíčko. Takže jdeme dál. Jaká mám to skočit asi? Jo, aha, normálně. Moje postavička je najednou, kámo, má v nohách normálně pružinu, že tam skočila. Protože nikdy tam neskočí. Run home. Poběžím domů? Tak já poběžím rád domů. Musím najít dům. Run home. OK. Už to vidím. Proč já? A dobře, nějaký rychlej. Pomoc. Nějaký rychlej. Wow, má to! Oh my gosh, že jsem to dala ještě po 10 minut. Mega hustý. Jo, takže se tady můžu houpat. Tak nemůžu. Ale to nevadí. Mám tady třeba, nevím, tyhle ty barvičky. Speedpad. Wow. Skluzavku. Pojď. Au. No. Nikdo neviděl. Jsem se vzpomněla, co mi nelíbí. Hej, nemůžu zpátky. Jedu. Škoda už nasená. Nevím, kdo by to dobrovolně dělal, ale nevadí, já běžím. Chci zpátky. Já reálně běžím zpátky. Bye. Hej. Škoda. To by bylo asi pro dnešek všechno. Nezapomeňte dát like a odběr. A asi zatím čau.